Ahoj, ahoj, vítám vás zpátky. Jdeme rovnou na bod, se nebudeme zdržovat. Jo, nevím, jestli už jsem to říkal, myslím, že jo, ale řeknu to znova. To, že nefunguje zvuk v těch videových sekvencích, není moje chyba. Bohužel je to tak uděláno blbě, to... ta hra to nějak nepodporuje, nebo nevím co. Ale já už si vzpomínám, říkal jsem to. Tak nic. Ano, pustí si Ripta. Do toho světa. Bum. Gulp. Sice nevím, co to dělá... Jak on se vlastně vyslovuje? Crush? Crash? To není Crash. Crash je ten Crash Bandicoot. Nebo jak se to zase vyslovuje, moje angličtina, to je to něco. Nevím, Crash má to. Bose bych měl dát hned na poprvé, protože tohle je celkem lehký boss, těžší bude až ten Gulp a samotný Ripto, to už bude těžší, ale ten... Tenhle prostě bude lehký, to bych měl dát hned na poprvé. Taky pěkný. Tak dělej už. Mám na to celý den. Máme 8 minut. Tak ty už to musím dát na první pokus. No hurá, konečně. Dungeon. Tak pojď. Teď to půjde ve spod a hop. A hop. Tak. A teď musíme zdrhat. Ne, aha, jo, musíme, no, ale ještě za námi neběží. Až ho hitneme asi na počtu, tak za námi bude běhat. Dobrý, jsem byl dost blízko. Ah, čere, to teď půjde přímo, to musím utíkat do strany. Jo, stihl jsem to. Tak. Teď můžete vidět, některé jsou takové, které takové. Akorát tentokrát útoky budou třikrát. Jinak nic se na nich nemění, jenomže jsou víckrát. Teď už známe běží. Nejlepší způsob je neutíkat moc do strany, snažit se běžet přímo, protože když běžíte přímo, tak jste rychlejší než on. Jinak je víc, jinak je tak trošku rychlejší. Ne, moc, ale trošku. No, co to? Nesnažím, když má ty ohnivé koule třikrát. No, to je jasný, já to jsem nechtěl, aby udělal, aby mě hitnul. Jsem to chtěl za všechno bez hitu. No damage. Ale bohužel, one damage. One damage taken. One damage taken. Bože, kamer bude zůřit. On nesnaží, když takhle mluvím. Tak. On nesnaží, když mluvím anglicky špatně. Bohužel tohle se byla špatná vnitřní jak něco, takže to mě za to ve škole zabije. To jo, to mě zabije. Pokud se na to bude dívat. Kurar, defeat. Cero i se ho defeat to. Jo, je to crash. Wow. Si nějak dovoluje.
Zvláštní, že ten zvuk funguje. Nemo. A už to nefunguje. Tak, ano, magickou knihou jsme zachránili celý palác, změnili jsme vlajku. No, no. Další město bude Odin Plain. Je to druhé ze tří. Tady si naučíme šplhat a můžeme se potom vrátit zpátky do Summer Forest, kde si zopakneme ty dva úkoly. Teda jednu tu misi, tu úplně první, jsme potřebovali se budeme muset naučit šplhat v tohle z toho, abychom mohli splnit tamto. Tam je totiž jeden orb a potom ještě normálně v tom Summer Forest. Ne v misi, ale normálně v tom. Wow. Ano, zase změna. To je teď ksicht. Odin Plains. No. Já se s vámi tady teda loučím v dalším světě. A jo, to nechci. No i když uložím si to radši do videa. Posledně jsem si to neuložil a 15 minut jsem musel to projíždět znova. Tak, já se s vámi tady teda loučím a někdy zase příště. Ahoj.